Kapčo, chytě. Máte, dobře. No a Fejsel se převrátil. Ne, hele. To pustili. No, to nejde. Proto jsem nechtěla jet. A teď jsme to pustili. No a tak to jsme hele, přesně na tomhle místě. Na stejném místě. Jo, to přesně na tom samém. Jo, stejný místo, je tam Jo, přesně. No ale tady chyba tam se, my to tam pustíme, ale to na boku. Pustíš taky toto. Ne, musíme to pouštět, ale pozadu. Jakmile se dáte právě bokem proti proudu, tak se hned nabere. A... Proti tomu proudu. To, hele, úplně v tom stejném místě, ty, kde my. Dobrý. Pohodě. Já bych šel klidně znova. Mě schází na paměť. Hele ho, jak nám to vyklopí všechno. Hele, ale vy jste se převrátili úplně na tom samém místě. Pantofel 1. Koukejte, pantofel 1. Ta loď vám ujíždí. Ne, to je na šmozá, to je na šmozá. Aha. Hele, ale vy jste se potopili úplně na stejném místě, co my. Vy jste to pustili po boku. Jo, stejný místo, vůbec. A to platí ne všichni. Jo, no, všichni tam spadli. Ty vole, ti to veme a ono, Jo. když chceš víc,